Zdravíčko, než začnu hrát Just Cause 3, tak jsem vám chtěl ještě ukázat úvodní obrazovku, kterou tam mají. Myslím, že to mají velmi pěkně udělané, takovým cool chlapáckým stylem. Takže sledujte, jak Riko pokyne výbuchu. Takže přítelkyně momentálně stahuje Windows 10, tak je totálně zaplácaná síť, takže se ani nelognu na servery. Takže hraju v offline režimu, snad to ničemu nebude vadit. A jdeme na to. Bude třeba vyřešit ty tanky. Nazdar, Sheldne. I should have figured you'd survive. What do you need? Well, you've sure put a bee in Di Ravello's bonnet, and Costa del Porto is about to suffer the brunt of his, disappointment. I tam thought to you bude and your zajímavé. pal would like to know. Thanks, Sheldon. Mario, you there? I heard it. I'll meet you outside of town. Takže generál tu jako odplatu za mou činnost ničí město a já ho mám zastavit, jestli si to dobře pochopil. Má na to obrněné věci, tanky a spol, takže nevím, možná ukrást jeden z nich a pak ty ostatní zničit. Uvidíme, jak to uděláme. To špome. Jasně. Nic nebude zapomenuto. Všecko je to, vy si tu hrajete na válku a oni pálí naše domy. Neměli jsme volbu. Vždycky máš volbu. Mimochodem mají to tak, že na hodinkách se mu ten odlesk přesouvá. Rickovi. Není to jenom textura, ale počítají opravdu ten odlesk. Dívejte. Sledujte ty hodinky. Vidíte to? Tak. Enemy jet jsem destroynul. Není tady někde něco teda... Kudy? Jo, tohle bych mohl zničit. Pokud by to pomohlo. Všechny tři tanky mám zničit. Tady budou asi taky nepřátelé. Není tu něco, co by mi pomohlo? Není. 300, 160, 200, takže tady ten je nejbližší. To je vcelku jasné, ale... Co s ním minule mě rozstřílel? Přiblížit se k němu nedá až tak. Možná takhle přímo... A teď po mě vystřelí. To je indikátor, že se bude střílet, no, takže nic moc, ale má tam barely. Kdybych je chytil lanem a přitáhl, zkrátil, připadá mi divné takové to, jak jsou vždycky to pípnutí, já nevím, jestli to má dělat. Píp, píp, jestli se mi nekryje klávesa, dělá to i na druhou stranu, nedělá, jenom když držím F-ko, které mám takhle nadefinované. Padni, když poběžím rovně, tak to nedělá, že? Ne. Aha, dělá toto F-ko. Tak já ještě mám možná špatně klávesy, tak ještě chviličku. Tak vypadá to, že F-ko je tam recenter zároveň. Ale to by tam nemělo být ono, no nic. Tak hrajem. Jo, občas máčkne, jako by držel spoušť detonátoru v ruce a vyhodili do vzduchu. Ale v nastavení to nikde není, žádné takové... taková klávesa. Jak to uděláme? Tady se není moc kde krýt. A trefil mě. Au. Tady je. Tak kudy? Kudy na to jít?
se schovám za roh a už mi zase našel. Že bych zkusil tady zpoza rohu, aby mě tam nemusel vidět. Tady střelíme na tohleto a na tohleto a teď to zkusím a můj střelí dřív. Tak co? Takže bych si zalítal. To by mohlo jít, sice po mně trošku střílejí. Au. To byla blbost. To byla ale blbost. Oh, zase jsem to nestihl. Au, au. Cože? Jak to, že žiju? No proto už ne. Škaredě. Bylo tam dostat se do vozidla, takže možná přitáhnout se a rychle vlézt dovnitř. Uvidíme. Potřebuju se přitáhnout na věž toho tanku, asi ideálně. Na takovou dálku tam asi nedoletím. Takže pojďme na to. Zkusíme to ještě raz. Šup, kde seš? Tady seš. Hopla, get in the vehicle. Pojďme, šup. Vystup si, nastup si, paráda. A kde jste teď? Kde jste kdo, než mě trefí další tam? Aha, to má zpátečku. No tak, jak to patří? No jasně, všecko to tu rozstřílejí. Já vyletím do vzduchu. Už je po mně? Už je po mně, co? Ten tank je otočený totiž, aha, vystoupím si aspoň. Aha, vystoupím, tak aspoň tak, ale tak je po něm, aspoň že tak. Co tenhle, kam pojedeš? Tady, dobře. Přejedeme chlapky, no jeď, hýbej se, ježíš. Tak, dobrý, cool. Kde jste kdo? Pomalu se to otáčí. Takže tak. Dobře, sebevražedný vozidlo. Máš problém. A ještě je tam někde ten jeden tank. Ještě tam je nahoře, jo? Fíha. Trefím ho? Trefím ho, mohl bych. Stůj, ježiši. Nice. Užij si své kovové hrobky. Teď mám zničit ještě sám sebe. Takže zdá se, že tanky jsou hotové. 23, dobrý. Když už tu jsem, je tu nějaké vládní billboardy, vládní, ten bych mohl zrušit. Pokud bych se trefil ovšem. Tak. Ještě něco červeného, jasně, rozhlas. Proč ne, když už mám ten tank, než ho zničím. Tu je ještě tady tohle, tam nedostřelím, potřebuju si někam zajet líp, se postavit. Tak zdá se, že teď je to v klidu, takže šlo o to dostat se do těch tanků. Je to hodně pomalé. Mám neomezené střelivo podle ikonek. Tohle je taky vládní, ne, to je málo červené. Takže to bychom měli. Ou, nějaký nesouhlasný pán, ale dostali mě. Tím pádem mám vyřešeno. No, já taky bych potřeboval help. Co si zač? Ty jsi nějaký hodně opevněný. Co mi dáš, to já nechci ani celkem. Tak, tam mám, tam se mám dostavit, jo? Tak pojďme. Ten detonátor je blbý, asi napíšu na podporu. Dáme se z hůry, aha. Tak co uděláme? To by mohlo jim pomoct, když tady tohle odbachnu, tak to možná zabije nějaké ty kolem stojící. Tady vám hoří barák, pánové. Ještě ne, potřebuje víc. Pak tu mám nějakou lepší, ne, to je horší zbraň. A co tohle? To by mohlo být vončo. No jo.
co, nespadneš? Ještě? Tak. Cože? Jo, Mario tam byl asi. Oh. Oh, oh, oh. Takže znova. Je, já jsem dal quit místo retry. Ach jo. Takže celé znova. Nevadí. Tentokrát snad lépe. Takže teď už vím trochu princip. Snad se mi to podaří. Tentokrát trošku lépe. Šup dovnitř. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Škaredě, škaredě. A tam žije furt ještě. Au, oh, au. Oh. Rychle. Vlez si tam. Vyndejte pána. Go, go, jedem, jedem. Někdo po mně vystřelí brzo. Tam ten. Au, au, au. Autem do mě. A je po tanku. Tak já si vystoupím. Achich, achich. Kdo po mně střílí, kde seš? Nikde nejseš, vybuchl si. Dobře. Tak to by byl jeden tam. Tak jdeme na další. Nebavíš mě. Nastoupím si, si to stihnu. Kde jste kdo? Jo, granát tu někde slyším. Tak pojďme na to. Haha, auto, hezky, pěkně. Straníme, tak. Ještě něco někde. Dobrý, takže akorát ten tak nahoře, to už jsme viděli. Stůj. Tak. Výborně, a jdeme teda. Jo, já musím nejdřív zničit ten vlastní tank, jasně. Takže jak to udělá? Oni to někdo udělají za mě, určitě přijedou autem po mně. Slez, vyskoč, jak se dostanu pryč. Nedostanu, se musím šňůrou. A tank zničíme, zničíme. Nebo jdou další zbraní. Bum. Jeden, ještě. Ještě mám. A nic to nedělá, co? A jo, kouří, tak snad jo, snad to něco dělá. Výborně. Tak. Teď se ozve Mario. Potřebujete můj help, jo? Tak jdem na to. Slez, pust se, Ježíši. Bčko by mělo rušit. Ha, no jasně. Hrozné. Pečku měl rušit ten. Tak jak to tu vypadá? Hudbě. Co takhle granátek? Aha, to jsem ho někam hodil tady, co? Dobře. Takže ještě raz. Šup. Pánové. Docela střílí. Tak, to bylo hezké. Ještě dva jsou tu. Mario, sakra. Mario neblbní. Dobře. Jak backup? Žádný backup. Koho tu ještě máš, Mariáči? Aha. Tak tam, aha, out of grenade. Dobře, dobře, hoši. Ty jo. Polystyrenové kuličky. Co to po mně střílí? Nějaký vrtulník? Ne, paragáni. Ojojoj. Ojojoj, hoši, hoši. Vím, že po paragánech se nestřílí, prej. To nebylo moc taktické, ale jsou tu všude prostě. Není se tu kde klíp pořádně. Tak, uzbírat nějaké náboje. Všechny je zabili. Tady si můžu vyměnit střelivo, ale to já nechci.
Nikdo nepřežil. Je jich příliš mnoho. Mario, jsme venku, otevři gate. Kde je gate? No, to já bych rád, ale kde je gate? Vezmu si tu zbraně, teda když už tu jsem a granáty je snad. Ale tu není ten ovladač nikde, nebo tady je za krabicema. Není. Jak otevřu gate? Jo, dual tether mám použít, tak jo? Jasně. Aha. Jasně. Nice. Pojďte, hoši. Máme evakuaci. Do toho líkopotvora. Co? Sedmem? Co, odjeli? Asi jo, ne? Ups. Aha. Pěkně. Ou, rozpad. Ježišmarja. Barák se mi rozpad. Jo, do escape vehiklu. No, kde jste vy? Kde máte escape vehicle? Tamhle. Tak to nedám. No, já vás taky needuju, ale to nestihnu. Mám 2 sekundy. To jsem nepochopil. Aha, měl jsem nastoupit do auta k ním. Myslel jsem si, ale v tom zmatku jsem to nestihl. Pojedu celé znova. Nějaký detektor pomáhá nalézt sbírací věci. Ukazuje čárečky, čáreček, aha, tak ne, takže naštěstí jenom tuhle část. Jak si nastoupím? Takhle, no. Jedem, stačí tak, asi jo. Kde seš? Ještě jsem si ho mohl ukrást taky, pěkné. Dobrý, tak a teď bude asi boj po cestě. O, tam to celé, jo, to svítí, nehoří, už jsem celé, trošku to trhá. Jo, ale vás tu je. Co takhle benzínku vyhodí ti do vzduchu, jestli se mi podaří trefit. Výborně, nádhera, bum bum. Tak, a co kdybych si do vrtulníku, ale já myslím asi na auto. Nesmím opustit auto, předpokládám, takže asi to nebudu. Už jdeš ke dnu? Co říkáš? No už, pěkné. Spadni. Ještě by ho mohl přivázat taky k cestě, příště mi došlo. Moc ti to naletí. Tak co říkáš, kdybychom tě přivázali? Hahaha, pěkné. A co vy? Klasika just caseová věc? Přivazování aut k cestě? Ups. Ještě líp? Ne? No, vidíš. To je vnitř. A kde jste kdo? Taky chceš přivázat. No tak jo. Tak odchod. Další. Zase vrtulník. Vrtulník přivážeme. To bylo škaredé. Tak. Přes most nějaký. Jo, tady jsou ti. Strážní asi. Pojďme přes most. Dobiju si. Au. Hopsla, nic, urveš se? No vidíš, aspoň trošku. Přivážeme tě k výbušninám. Odchod. Taky málo, přivážeme je k sobě, co to udělá? Pojedete spolu a já mám ještě druhé lano musím. Výborné. Musíme lepší zbraně, to je moc blízko. Vrtulník, ten asi netrefím, ale přivážeme ho zase. Co ty? Postuj chvíli zpět a dostaneš ránu, výborné. Další, takže zase přivážeme. Nepřivážeme, teď přivážeme ke stěně. Tak, tak, to bylo moc. To bylo moc a teďka nestíhám. Go, go. Do traku, to je vůle má. Ne, ne, ne. Nechci.
ale jo, asi jsem to doběh. Paráda. Tak. Vrtulníček. Budu řídit nebo se povezu? Nebo vůbec? Tam je nějaké auto, asi výhra, protože bliká. Jo, tak to asi nebudu řídit. Mario se evakuoval. Vyhráli jsme, doufám. Jo. Tak. Uf. No. To byla pakárna teda. To byly jatka. Tak jdem. Jdeme dál. Cože? Ještě se tu bojuje? Neřekl si over. To jsou naši nebo zlí? Asi zlí. Costa del Porto was a loss. We lost, but už jsme vyhráli. Ne. Are you at the cove? Aha. At the southern tip of Soros. The few of us that are left, we're hiding out. Dima's here. She wants to talk with you. Teď jsme kamoši, dokud nezačnu střílet. Když podržím, tak si schovám zbraň. Tak. Pod dohledem autorit jsem teď právě. Takže když udělám nějakou zlou věc, tak se stanu psancem. A nevím, jestli to platí třeba pro vystřelení lana? Ne, zdá se, že to neva. Nazdar, já si to tak jenom dělám Batmana na sloupu. Mě si nevšímejte. Gunfire, gunfire. To jsme tu nikdy neslyšeli. Takže si tu trošku zalítáme, tady mám letět? Ne. Oj. To já nechci. Že bych zkusil najít nějakou ještě minihru a dáme si, zkusíme minihru, to dopadne sice špatně, to většinou je něco na čas a tak, nějaké závody. Stargate. Tady asi nic, podívám se na mapu. Takže tady není nic na mapě vidět odkrytého, takže asi jenom opravdu osvobodit town bych mohl. Jo. Tady jsem to osvobodil, nebo jak to bylo, nebo to jinde. Takže bychom si dali, tak jo. Takže dáme si ještě tady tu jednu prostě destrukci všeobecnou. Je tu auto nějaké, že bych přivázal? Jsou tu auta, tak jo, přivážeme repráky k autu. Takže takto a třeba takto. Aha, slabé auto. Co ty? Ani dvě auta? Tak a když to auto ukradnu? A zkusím s ním strhnout ten stožár, co říkáte? To bude chtít rozjezd asi. Oh! Tak tímhle autem asi ne. Dobře. Tady je vojsko, to bude bitka za chvíli. Tak jo, tak já začnu. Jsem tu správně? Jo, jsem tu správně. Tak jdem na to. Showtime! Kde jste? Tady jste? Pěkné, nice. Občas nějaký civilista se do toho granát, zdrhám. A nějaký tank podle červené oblasti. Tak já se hodím airborne. Ježíš, kam jsem se to trefil. Tohle vyřešíme. Cože? Teď jsem neviděl červený znak, tak teď mě dostali. Někde tu mají tank. Nebo nějaký, tady je, už ho vidím. Au, au. Střílí skrz baráky, jak se dívám. Tak ten tank bych si rád vzal, když dovolíte. Ztratili jste visual? Já ho mám, dívejte. Šup. Vstoupíme dovnitř. Snad. Tak, no a to už je jinčí kavčo. Máte problém. Tady máme billboard, ten se musí zničit. A zkáza, zkáza. Ještě přiletí vrtulníky, stejně, to je jasné. Tady je to červeného.
Oh, hezký, hezký. Jo, tady se nedostanu dovnitř, protože mají zavříno, tam se tankem nevjedu. Hledají mě. Tady v tom tanku jsem, kdybyste mě hledali. Na náměstí. Co tu máme ještě? Pane civilista, uhni. Jedem. Tam asi nedostřelím, co? Tady máme zase billboard. Hezky, a i stromečky. Myslíte, že to má cenu se pokoušet střelit tam? To je nějaká základna, kterou si rozstřílím a pak ji budu potřebovat v dalším úkole. Nekonečné zbraně, to je pěkné, ale nic to tam nedělá. Tak ne, to je daleko asi. Nebo je to chráněno, dokud nepřijde čas. Všechny jednotky, vraťte se do normální činnosti. No tak jo, tam je ještě v dáli. Tak se otočím. Tady, aha, tady je to dokola. Tam vidím ještě nějaký rozhlas zase, nějaké tlampače. To je taky asi úplně už jiná vesnice, to je slušně daleko, co? Zkusíme to. Schválně. Jo, tady jsou, hele. Bum. Ještě bum. Výborně. Tak a ještě zbývá, aha, dobít samotnou tu 0 z 1 call in Rebels. In view of authorities, kde mě vidí authorities, leda přes zeď. Ale tady tu vzdálenou věc taky nedostřelím. Jednak to má šílený rozptyl. Heat level 1. Pěkně to lítá. Tak nic, tak já vylezu. A jdeme dovnitř. Tady dělat věci. Jak to tu vypadá? Zbraň. Dobít. Kdo? Jo, vy. Umři. Tak. Kde jste, kdo? Já se tu skovám, jo, to musím otevřít, jasně, pozvat rebely. Ježíš, vás tu je. Tak zkusíme granátek, co říkáte. Bumbác. Ležíš, tak pojďme to otevřít, jestli je čas. Haha. Je vás tu moc, pánové. Šup, nemám granát? Mám ještě dva. Hoď ho. No vidíš, sice divně. Ups. Hotovo asi. 85%. Major settlement completed. Zase authorities. Jo, tady. Pokoušejí se to dobít zpět. Volá. Stihl. Zavolat podporu. Sakryš. A teď vlajku, aha. Takže, kde máme vlajku? Klasika. Zase nějaké náměstí, o tam bude ukazatel někde, tady. Race. Tak jdeme. Zrychlíme to trošku. Ještě víc, tak. Takže co? Šupky. A garáž, takže tu můžu teď civilní vehikly, abych je pak mohl dostávat drop-off. New challenge, Wallow Eagle, tak ho hned zkusíme. Pojď. Jo, space. Jeden z pěti. Tak, tohle máme. Doplnit zbraně. Ty vypadá, že ty zbraně tam zůstanou ležet až je po všem teprve. Pak se dají obejít a doplnit z nich střelivo. Tady něco. Jo, a už mám ukazatel, kde jsou. Zrovna, že tu je někde blízko nějaký ten collectibles. Tak, všecko pozbírali. Jo, tu je ještě zbraňovka. Granáty mám, tak. A jo, tady je ten to letecké něco, takže tam si zajdu za chvilku, ale ještě zkusím teda tady ten indikátor někde. Tady, takže někde tu je něco. Podle čárek. Budou přibývat, ubývat podle toho. Jo, asi někde tady. Dvě čárky.
A dál. To bude všechno, co? Mimo asi ne. Jo, už to ubývá. Takže to zkusíme letecky se rozhlednout. Takže. Dvě čárky. Pořád, tak to má dost teda rozlišení. A jedna čárka. Jedna. A žádná. Takže, kde to bude? Pořád nic, takže někde spíš... Spíš asi tady tím směrem. Dvě. Bude to tu někde na pláži? Jo. Teď kde? Jo. Maximum. A zase nemůžu z toho seskočit nijak. Aha. No vidět, tady něco máme. Co to píšou? Diravelo tape. No výborně. Nahrávka Ravelova. Tak pojďme. My psychiatric evaluator misunderstood the importance of giving me a clean bill of health. I explained that I do not lack a sense of moral responsibility. I simply disagree with his morality, or rather, his mortality. So begins my military career. The chessboard now laid before me, filled with the possibility of ultimate victory. Můj psychiatr nechápal, že potřebuju čistý rejstřík, že nejmám, že nejsem amorální, jenom nesouhlasím s jeho morálkou. Tak něco. To je generálův deník v podstatě, takže zkusíme tady. Volo Eagle, tak pojďme challenge. Čem to spočívá? Zase se budeme logovat, no na to se vykašlete. Personál. Proletět všechny checkpointy, no tak to bude bez šance. A finish line. Za různé časy dostanu různý počet ozubených koleček. Háčko, change vehicle. Můžu vrtulník. Tak to zkusíme. Čas už běží, nebo jak to vypadá? Potřebuju se nejdřív letadlo sehnat? Ne, tady je. Get in. Šup. Takže to nebude v letadle, to bude opravdu vrtulníková věc. A co? To mám nějak jinak? Jo, takhle to mám nadefinované. To zase bude mezerník a bude po srandě, co? Tak jdeme. Ale nevím kam dál, tady, aha. Aaaa, nahoru, stoupej. Trefil jsem to. To vypadá zatím dobrý. Wow. Zakázaná oblast. Okamžitě zmizte. Kam mám letět? Cože? Zpátky? Ne, nahoru. Šlo to snad, jo. Neletím opačně, je to nějaké divné. Kam teď? No, go back to race course. No to se snažím. Asi jsem neproletěl správně, půjde po mně nějaká stíhačka. Jo, to už je lepší. Co špatně odhaduje ta výška, jestli se tím proletí nebo ne. Kde dál? Ježíš. Co to tady vymýšlíte? Že bych jel zase nahoru? Cože? Podle těch šipek, že se točí ve směru a proti směru hodinových ručiček, podle toho, jestli jsem správně. Ze správné strany, jestli to prolítám. A zase zpátky. Ne? To je nějaká kravina. Go back to race course. No to doufám, že jsem. Teď jsem proletěl, ne? Jo, už to jde líp, aha. Tak nějak těsněji nad vodu. V letadle by to bylo asi psycho. Doufám, že mi to uzná, ne? Tyjo, to je divné. Já si myslím, že jsem tím proletěl.
No stoupej, stoupej, tyjo, to je vzdechle. No a zas opačně. Tu bude čas, tu bude nic, ale aspoň principiálně. Nechápu. Myslíte, že musím tu šipku jako sebrat přímo do konce, co tam je zatím? Že by? km/h, úžasné. Ne, dolů, nahoru, nahoru, au, au, voda, voda, dobrý, fuh. No ale to přece vrtulníkem nejde tomu žádný rozumný čas udělat asi. To chce letadlo. Tyjo, tak ta je nízko. Tahle šipka. Nahoru. Dolů. Jo, asi jsem ji vzal. Taky dobrý. Jo, závěr asi. Nula, nula. 3 minuty 18. Minimum tam byla nějaká minuta, myslím, nebo maximum. Air Nitrous můžu, aha, tři gíry, abych mohl mít nitro ve vzduchu. Kolik je maximum? 2,35, no, to by šlo. Leaderboard, tu fakt peklim. Všechny checkpointy, no to vypadá, že to bude chtít nějaké letadlo, podle mě. Háčko, change vehicle, jo, takhle. To má smysl, až budu mít asi trošku otevřeno, protože můžeme to zkusit s poštolkou. Jenom tak, ale to bude chtít asi, až budou lepší ty. Tak ještě jednou si to dáme a skončím. Go? Jo, nastup si, kde mám tady poštolka. Tak pome. Get in. Ještě než vystartuju. Odlepení od země se počítá, nebo jak to funguje. Tam má možná lepší stoupání a vůbec nějaký lepší pohled mám pocit, že vnímám. Tak třeba to vyjde líp. No, zatím asi lepší. Dobré. Výborně. To je lepší vrtulník. Já, ale jo, uznali mi to. Jo, nahoru. Nahoru, ještě víš. Nahoru a dolů to trvá ve vrtulníku. Teď to bude divoké. Moc, moc, moc. Stoupej. Tak to není dobrý. Asi spadnu. Zkusíme letět dál. Strašný rachot. Něco je velmi špatně. Přes ten kouř moc nevidím. Ale zatím letím. Zatím dobrý asi. To je drama. Vyboukne? Nebo jak to dopadne? Dolů, dolů, dolů. Ten je hodně dole, že? Pojďme. Tam byly nějaké ty 2 minuty, maximum teda. Je to stejná trasa? Asi jo, ne? Nahoru, dolů, nahoru. Jo, už tam budem. Možná mi to vyjde i na nějaký ozubený kolec. Vybuchnu těsně před posledním kolem, ne? Leď, leď, leď tam. Zanáší to. Jestem doma. 0-0, jo. No vydá, 2 kolce dokonce. Tak, z toho by mohl být Ernitrous, co? Ernitrous, ještě 1 kolo, aha, ještě 1 zubenco. Tak jo, tak cool. Takže jsem tohle dostal, 2.10 s Urga poštolkou. Leaderboard, tady je to vidět. Dá se na to podívat. To jsou nějaké ty online.
nahoru, nahoru. A tady je něco skvělého, tak já si vystoupím. Kam to spadne? Kam to spadne? Ukažte mi vrtulník hezky. Nádhera. Vystoupil jsem kvůli tomu indikátoru, protože tady někde zase bude něco k nalezení. Nějaká značka, něco? Tady nic. A, něco tu blízká. Tady. Jo. Dig up vintage part. To budu muset vykopat, jo? Tak jo. Zabiják. 1 z 18. Část zabijáka jsem našel. Nikoli však asi tuláka. Co tu leží? Nic. Jo, to je ten vrtulník. Tak s tím nic nenadělám. Co můžu? Není tu nějaké dopravní prostředko? Není. A můžu teď vymyslet ty dýmovnice, či co to bylo? Asi ne. No to bude nějaká klávesa, ale v nastavení to není. No nic, tam je vrtulník, hele, jdeme pro vrtulník ještě. A taky by se tu dali vyhodit do vzduchu asi tyhle věci. To bylo zvláštní, ale dobře. Tak tebe si ukradnu taky. Dobrý den. Já si tady počím váš zelený vrtulníček, když dovolíte. Podíváme se tady na tu... ten je pěkně živý. To zbude mezerník. Ty jo, tak to je akrobatický vrtulník. Ty bláho. Cože? Hustě. Pěkně. To je dolů, to není nahoru. Zkusím tady zaletět, do mě se střelí určitě. To vypadá velmi vojensky. 180 km. Ibus Eagle, to byl ten, co se v něm letěl, ne? Ale tam ten neletěl tak dobře, bych řekl. Střílet z toho nejde, nemá to vůbec zbraně. Ale zkusíme se tu rozhlídnout aspoň. Bych ten vrtulník mohl dovést do nějaké té garáže, co? Ale to ještě bude příležitost určitě. Tak co to tu máme? No jo. Střelí po mně nějaké protiletecké věci. Ty jo, pěkné to tu máte, ukažte. Tady mám zničit spoustu věcí, pokud bych to chtěl. Už po mně letí ta... už po mně letí zároveň raketa, ale zabilo mě to. Chácha. Tak jo, to teďka asi se nahraje. No, takže... Jo, aha. Pěkné. Tak jo, ptáci tu lítají. Co auto? Co kdybych si obučil? Jo, to není to pravé auto. To bych si nepůjčil, oni to otočí, co? To jsem zrovna nechtěl. Tak já jdu pryč. Všechny vaše all unitsy. Uteču vám a bude klid. Ne, vystřel. Dobrý. Vyšlo to, ne. Jak jsi narazil. Lost visual, no vidíte. Přitom po mně střílejí. Tak já odletím pryč, oni mě ztratí z dohledu a vychladnou. Tím je to daleko a tady je ten závodní okruh. Aha, to jsem zpátky. Ještě vlastně můžu ve verku, jak se to dělá. Takhle. A dá se teda zároveň... Jo, dá. Aha. Au. Ale dalo by se ještě zrychlovat. Jasně. Rico Rodriguez. Kdo jiný? Jsem to já. Aha. To je blbost, no. A kdybych se nahoru... Ne, to nejde. A takhle. Se pokud... Já se pokouším za jízdy zapnout ten plachtící obleček. Ale nezdá se, že by to bylo ta pravá volba. Au, to mě sebralo auto. No jo, aspoň si to vyzkouším. Co třeba tady?
Aha. Fíha, dokonce jde nabrat výšku nebo co? To by šlo, kdybych to stihl těsně nad zemí, tam bude nějaká finta. Oni tam totiž píšou v nějakých těch hintech, že plachtění těsně nad zemí je. Aha. Je cool. Zajímavé. Mhm, to bude chtít zavčasu nějak pouštět ten... Aha. Ne, ne. Jo, trošku by to šlo. Trošku. A pak samozřejmě verze... Jo. Zase se to chce pustit. Ne, ne, ne. No neva. Tak, tak nějak prostě. Out of gas. Tady je nějaká taky za... Hra. Dobrý, OK. Takže se mějte.